Příjemné chvíle u monitoru a obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je paní doktorka Alice Tomková. Dobrý den. Tím ji vítám. A zrovna řeknu, kde jsme se potkali. My jsme se potkali v Příčovech na setkání skvělých lidí, vlasteneckém setkání. A co mě fascinovalo, nejen to, že paní doktorka dala prostory pro to setkání, ale taky, že tam má zámek, který opravuje, dává do toho energii, čas a peníze. Je to tak? Je to tak, ale nejenom já, ale celá moje rodina. A vlastně motivace byla taková, že rodina mého tatínka vlastně po revoluci získala nějaké pozemky a nemovitosti na Příbramsku, ale třeba dům mojí prababičky už nestál, tak jsme měli jako tendenci najít něco, co bychom v tom prostoru našli a zase zvedli ze země nahoru. Prostě tak proto jsme hledali Příčovy, zadali jsme jenom do Google památka zachránit, a když jsme původně měli představu, že to budou nějaká boží muka, tak nakonec z toho byly Příčovy a tam nás vlastně dostala ta krásná kaple svatého Vojtěcha. A k tomu jsme pak vzali i vlastně ten neúplně hezký zbytek, co k tomu přísluší, ale ta motivace a to očarování bylo tou kaplí, která vlastně přečkala věky od svého vysvěcení od roku 1716, přežila vlastně jak socialismus, tak potom i takové ty první roky po revoluci, kdy se třeba nějaké církevní stavby vykrádaly, tak tady k tomu nedošlo. Takže my tam máme úplně původní, vlastně včetně ornátů, výbavu z toho roku 1716. No, je to legrace, ale včera někdo na Facebooku dal zrovna sochu svatého Vojtěcha. Mm-hmm. Jsem koukal, o něm se moc nemluví a přitom, jako bych řekl, výrazný patron, Slavníkovec. Slavníkovec, že v Polsku sice umočili, ale to křesťanství tam nějak rozšiřoval, že? Určitě. Čili velice zajímavá bytost, jako z historického hlediska. Určitě. Na tom vlasteneckém setkání já potom, když jsem to dal fotky na Facebook, že jsem se s některými lidmi nechal vyfotit, tak někteří lidi mi říkali, prosím tě, to je žumpa, co se schází ti vlastenci. Tak jsem vysvětlil, že vlastenci není nacionalismus. Nacionalismus je nenávist k jiným národům, že vlastenci je láska k vlasti. Přesně tak. A ti lidi, kteří tam byli, že ať to byl třeba, nevím, Ben Kuras, Petr Hampl, Ví, Petr Hájek a další bychom jmenovali minimálně 20 osobností, které jsou opravdu vysoké úrovni, takže to nebyla žádná lůza, naopak to byli lidi, kteří chtějí pro tu republiku něco udělat, že jo? Určitě, aspoň tak, o to jsme se snažili. A právě, že vlastně já jsem se potkala s Petrem Hampem před těmi dvěma roky a byla tahle ta motivace nějakým způsobem se v milém prostředí potkávat, aby se lidi mohli i ty své představy, myšlenky vyměňovat, protože samozřejmě existuje v dnešní době hodně už alternativních médií, jak třeba čtených, tak právě třeba i jako vaše televize, ale není tam ten osobní kontakt, takže oni ty kontakty jsou hodně důležitý, nebo i že člověk má pocit, že v tom není sám s těmi svými myšlenkami, že není sám na světě, že není tak izolovaný. A určitě jsme vnímali, a to myslím, že Petr Hampl vnímá taky, nebo vlastně všichni, kteří se tam zúčastňují, tak je velká absence právě toho hezkého vlastenectví i ve výuce ve školách, že po revoluci to začalo strašně upadat. Že já sice přesně, jak jsem tady řekla, moje babička, jí byly jako komunisty všechno sebraný, vlastně sestřenice mojí babičky byla dokonce v Jáchymově, takže jako nemůžu říct, že moje rodina by byla nějaká prokomunistická, právě naopak, ale musím říct, že vlastně, když odmyslíme některé etapy, nějak jako husitci a tak ty komunisti vlastně nikdy nešlapali na vlastenectví, nešlapali na národní hrdiny a myslím, že to se děje jako v současné době, že jako rozklad školství, rozklad vlastně rodiny jako takové, rozklad hodnot je veliký. Takže naším smyslem bylo vlastně i to vlastenectví začít nějakým způsobem pozitivně přetavovat a když se lidi potkají v Příčovech, tak třeba napadne něco v místě jejich bydliště a že vlastně je potřeba jakoby to nabalovat, jo? Že tu sněhovou kouli začít nějak jako dávat dohromady a že z malých projektů může pak vzniknout něco většího. Takže to byla takováhle motivace a určitě v tom hodláme pokračovat. Letos bychom chtěli 21. srpna vlastně mít třetí vlastenecké setkání v Příčovech. No, opravdu až někdy k zasmání je, že tam přišlo pár hejsků, že nacionalisti a tak. A týden na to firma, která v Sedlčanech dělala síry,
oznámila, že se stěhuje, takže tam bude mraky nezaměstnaných. Takže tady je ten, bych řekl, v praxi důkaz, když to není firma místní, domácí, že si fakt zbalí svých 5 švestek a jde pryč, jde do Číny, jde kamkoliv, že? Nebo jde nám do Česka, tady tahle firma. Takže co vidí člověk, tak všechny ty státy Evropské unie, ty dominantní, Německo, Francie, všichni si hlídají tu svoji košili a jenom nám říkají, kabát je důležitý. A to člověk viděl teď při té koronakrizi, že nejdřív si ty státy kradly roušky vzájemně, že zapírali. Teď se hádají o vakcínu a Němci bez ohledu na ostatní státy si koupili, že o 200 tisíc, píše se to Regenkov 2, ten americký preparát, a neptali se, jestli Češi chcete taky, nebo chcete, jo, čili ostatní mohou být vlastenečtí a my Češi ne. No, ale tak jako já si myslím, že to byla naše trošku naivita i v těch 90. letech. Já si myslím, že takhle to chodí na světě, co vlastně odedávna, jo? Že vždycky určitě nejmenší jednotka je ta rodina a ta největší je stát nebo ta vlast jako taková. A na to vlastně nic špatného, že někdo tak hájí své zájmy, ale o to vlastně špatnější a neuvěřitelnější je, že je pořád ještě hodně lidí, kteří věří, že to může komunitně fungovat. Že veškeré ty sojuzy prostě nefungují. A vlastně hezký mít přátelství na bázi těch jednotlivých národů, ale vlastně opravdu tam nikdy prostě vždycky si bude někdo myslet, že nějakým způsobem okrádán, někdo zase naopak, jo, že opravdu si myslím, že to, co se teďko děje, ale myslím si, že to nakonec i ta historie ukáže a budoucnost taky, že prostě Evropská unie šanci nemá na dlouhodobé přežití a že je určitě potřeba začít budovat nějak vztahy na bázi jednotlivých národů, určitě. Přesně, protože tam je opravdu, že někteří jsou si hold rovnější, jako dotace do zemědělství, u nás tragédie. Přitom naši europoslanci ani jeden, skončili ty dohody 2013, nepodal návrh, aby se srovnaly podmínky, přitom by mohli. A třeba Holandsko, to dotuje export, to dotuje sadbu zemědělce v rozporu s unijními pravidly a nikdo jim nic neřekne. Že? Takže oni mohou, my nemůžeme. Je to takové zvláštní, máme tam nerovnoprávné postavení. Určitě, ale jako na druhou stranu určitě, kdybychom my taky nechtěli, měli jsme někoho, kdo by to chtěl prosazovat, tak by to třeba šlo, protože já si myslím, že ta Evropská unie je vlastně bezzubá. Akorát, že někdy mám pocit, že jsme papežtější než papež, jo? No. A že to možná ani není potřeba. Ty vaše postoje odráží se nějak na vašem zaměstnání, že by třeba k vám chodilo méně lidí, nebo na vaší práci? Ne, naštěstí ne. Naštěstí ne. A naopak bych řekla, že řada lidí, kteří vlastně ke mně chodí a třeba už něco vědí, že si našli, ke komu jdou, a vlastně tak jako potichu jako souhlasí a řekne, no, my vám fandíme, vám fandíme. A teď třeba se to týká i koronaviru a třeba toho, co si o tom myslím a jak se chovám v práci. Ono v podstatě, ještě než přišel ten koronavirus, tak když si vezmeme statistiky, jo, o kterých se radši moc nemluví, tak za poslední několik dekád obrovsky narostly počty, ať už třeba ADHD, depresi, antidepresiva rostou geometrickou řadou jejich prodej, a taky třeba i kožní nemoci, že, které dřív třeba nebývaly. To se týká spíš toho atopického ekzému, jinak samozřejmě kůže je takové jako okno do toho vašeho těla a určitě řada věcí vnitřních se projevuje na kůži. A ten atopický ekzém je takový vyloženě pro tu západní civilizaci křiklavý, protože v Africe vlastně atopický ekzém téměř nemáte. Jo, že opravdu v rozvojových zemích atopie není. Je to dáno tím, jak my se máme vlastně dobře, vlastně maximálně dodržujeme hygienu, ale ono to vždycky není úplně jako to správné. A vlastně jako když bych udělala takovou jakoby oslý můstek i právě k tomu koronaviru, tak zrovna tak nevíme, co udělá s dalšími generacemi to, že jim na rok, a možná Bůh ví, jestli to bude jenom na rok, dáte něco, co zabraňuje vlastně fyziologickému dýchání, zabraňuje to tomu očistnému procesu, děti si nevytváří svoji slizniční imunitu. Takže je možné, že tohoto všechno se ještě zase obrátí proti nám.
Jo, vlastně komunisti taky si mysleli, jak zmeliorujou pole, a když je odvodnili, tak za 30 let zjišťujeme, že máme nedostatek vody, jo, že ta příroda vždycky nám to nějakým způsobem vrátí, když se to lidstvo snaží jít hodně proti ní. Takže tady třeba opravdu, kdybych i prostřednictvím vaší televize mohla apelovat na lidi, aby vlastně nepodléhali vlastnímu strachu a začali přemýšlet prostě selským rozumem. A zrovna tak myslím, že je důležitý vědět, že i generace před námi, jo, myslím tím staletí, řešili vždycky nějaké infekce, prostě kalamity zdravotní, a vždycky toto lidstvo přežilo. Vždycky byli jedinci, kteří šli dál, a vždycky hlavně byla tendence dělat nejlepší pro děti, pro mladou generaci. A já v té dnešní situaci strašně vidím, jak lidi lpí na životě, což samozřejmě do určité míry je správně, ale lpět jako takovým tím křečovitým způsobem, budu doma prostě mezi čtyřma stěnama, hlavně abych žil, ale nejde o kvalitu života, nejde o tom, co nám ten život má přinášet, co máme dělat pro druhé. Tak to mi jako hodně vadí. A myslím si, že to je vlastně jako ta zkáza, to špatně. Jo? Já jsem vlastně si teď poslouchala tím, že příčovy jsou jako barokní věc, tak jsem si poslouchala barokní operu, která vznikla při příležitosti korunovace Karla VI. Českým králem. A jako je to krásná barokní opera. A pak jsem tak různě sondovala, četla jsem si o Karlu VI. A tak, až jsem se dostala do kapucínské krypty do Vídně, a tam jsem si na tom jeho sarkofágu přečetla, že tam bylo napsáno všeobecnému blahu propůjčen, a bylo tam datum jeho narození, a pak bylo nebeské vlasti navrácen, a bylo tam datum úmrtí. A já si myslím, že kdyby si všichni jako uvědomovali to, že my jsme tady tak jako na chvilku, že máme za úkol tady vlastně něco udělat, předat, a pak se jako navrátit, tak by vlastně si uvědomili, že i ten koronavirus je jenom nějaká zkouška, určitě prostě existuje, já jako nemám, aby se to nepůsobilo, že ho nějak podceňuju, nebudu vůbec říkat, jestli si myslím, že je umělej nebo ne, není, jako myslím si, že spíš ano, ale není to ten důvod, prostě ho tady máme, ale myslím si, že ten strach napáchá mnohem větší škody, než když takhle, než bychom se tomu postavili čelem a vlastně žili normálně, snažili se ochránit ty zranitelný, a vlastně kdybyste si dokázali představit, co se vlastně už promarnilo peněz, co se utratilo peněz na testování zdravých lidí, a mohlo se to použít jako naprosto racionálně úplně jiným směrem, tak je mi z toho smutno. Jako opravdu je to hrůza. A další věc, co vidím jako lékařka, že totálně zdravotnictví začalo selhávat. Já si myslím, že už probleskávají nebo probublávají názory jiných lékařů z nemocnic, že některé diagnózy se vůbec neřeší. Pacienti se bojí chodit do nemocnic i vlastně jakoby do té primární péče na polikliniky. Jako radši si to rozmyslí, když mají nějaké obtíže, tak si to vlastně suší doma. A právě jsem docela ráda, že pan ministr zdravotnictví teď tak nějak jako připustil, že ta čísla, která se uvádí, nejsou úplně ta spojená s koronavirem, a já se sama obávám, že ta listopadová čísla zvýšené té úmrtnosti jsou už dáno tím zanedbáním z jara. Já sama jsem se potkala s melanomy, kdy jsou vyloženě zanedbaný, že lidi nepřišli. Já sama jsem těch ten měsíc, co bylo na jaře, tak chodila třeba třetina lidí. Většina lidí chtěla recepty posílat jako e-recepty a nechodila. Vím, že některé vlastně oddělení nebo některá oddělení nemocnic nefungovala, takže když já jsem podeslala k vyříznutí melanomu, který já si teda dělám sama, ale pak když se dělá ještě uzliny, tak posíláme do těch velkých center, tak ta pacientka se mi za měsíc a půl vrátila, že to neměla provedeno, protože jí řekli, že prostě neřežou, jo? Že prostě nedělají tenhle ten výkon. A vidím to u řady jiných diagnóz, takže tam opravdu došlo, včetně, já nevím, jestli určitě si pamatujete z jara, kdy ze spiritual kvintetu na infekci zubu vlastně zemřel na sepsi, tak taky jako člověk, který jenom se bál jít včas k lékaři. Takže on bohužel, ten koronavirus, se na to budou nabalovat i vlastně jiná onemocnění, která se neřeší. Jo, zase ještě mě napadá endoprotézy kyčelních kloubů nebo různých kloubů. To se oddaluje, lidi baští doma analgetika, tím pádem si ničí ledviny a játra, přes která se vlastně ta analgetika metabolizují. Takže jak víte, tohle to není řešení. Není řešení to, co se stalo teď. Prostě je potřeba přistupovat podle mě s pokorou k tomu viru, ale rozhodně ne s tím strachem, který je vlastně mediálně strašně živený a lidi ztratili rozum úplně. Někdy mám pocit, že ne lidi, ale prostě, že lékaři utekli před politiky. Mm-hmm. Že přestali dělat medicínu, jo. Protože tak, jak jsme se bavili, vlastně tak, jak probíhaly testy, tak to nebylo lege artis, čili mělo by to být neplatné. Jo. S tím, že vlastně i třeba i teď to očkování, teď přeci nemůžu vybudovat očkovací centra, když o tom pacientovi nic nevím. Jo.
prosím, ať očkuje třeba obvoďák, který toho pacienta zná, má papíry, všechno, tak řekne, ty můžeš, ten, jo, když už někdo se rozhodne, ale prostě jede mašiny očkovat lidi bez toho, aniž bych v podstatě věděl si, co mají za diagnózu, že jo. Určitě. A zrovna tak si myslím, že selhalo i to doporučovat lidem, jak se mají chovat ve smyslu nějakým způsobem pečovat o své zdraví, o svou imunitu. Součástí vlastně zdravého těla je i ten pohyb, i duševní zdraví. A když si vezmete, že já nevím, můžeme jet plným metrem, ale nesmíme být na svahu a nemůžou děti sportovat, mladí lidi vůbec, tak to je strašný. A samozřejmě přibývají i ty deprese přesně proto, že lidi se nestýkají, nežijou prostě a to je špatně. Takže i tohle je součást budování imunity, na kterou se úplně rezignovalo. Tady vlastně nikdo neřekl, můžete jíst vitamíny, hodně se hejbejte, můžete si, já nevím, pořídit v podstatě i ten izoprinosin, který je teď hodně mediálně už i v tom hlavním proudu nějakým způsobem zmiňovan, tak i to by mohlo být třeba součástí, mohlo se to soustředit na to, že by se to preventivně dávalo starým lidem, ale jako tohle to všechno vlastně je vidět, že tam ten zájem musí být ještě nějaký jiný, protože se to tlačí jenom podle mě přes zisk velkých firm, ale nejde to přes logiku. To mě mrzí. No to bylo přesně, že ten případ profesora Berana, který přišel s tím, že měl už vyzkoušené na izoprinosin v těch pečovatelských domech, měl výsledky a v podstatě primulovci ho odstavili a místo léčení se všechno směřovalo k tomu, k vakcinaci, že jo? Určitě. No. A říkám, přitom i taky, jako bych řekl, že dneska do té medicíny zasahuje politika, protože zrovna sama nekamarádíme, tak Sputnik nekoupíme, jo? Mm-hmm. Prostě to nemá logiku. Tady svobodný člověk by měl přijít lékaři, ten by měl říct, tak chcete Modernu, Pfizer, Sputnik, jo, a on řekne, no tak já si vezmu tohle, že jo. Ale z politických důvodů a přitom teda ti Rusové, myslím, do 70 zemí světa, včetně Izraele, že jo, distribuují, nabídli technologii, aby jsme to mohli vyrábět sami. Takže si myslím, že je to špatně, když do zdraví lidi zasahuje politika. Určitě, tak tam jako určitě budu argumentovat politici tím, že nás tlačí čas, že vlastně musíme být rádi, když na nás něco zbylo. Nebo... A tam samozřejmě určitě taháme za ten kratší konec provazu, i právě tím, že jsme malý národ, tak určitě musíme vždycky čekat, co na nás zbyde. Určitě tam ta převaha těch velkých států je. A zároveň samozřejmě my si nemůžeme dovolit si Sputnik jako objednat. Že? Na druhou stranu Orbán to taky udělal a taky to šlo, že jo, nakonec. Ale na druhou stranu sám víte, že stran těch očkovacích látek mě i mrzí, že žádná diskuze jako vůbec ve veřejném prostoru není. Jo? Což si myslím, že by taky mělo být. Mělo by se vědět, že ty farmaceutické firmy nenesou zodpovědnost za ty jednotlivé očkovací látky. Tam to jakoby chápu, že se chtěli vyvléct jako právně z toho. Na druhou stranu asi by lidi měli vidět, když nějaký informovaný souhlas podepisují, do čeho jdou. A myslím si, že řada lidí vůbec neví, že existují minimálně jakoby dva způsoby výroby těch vakcín a že si můžou vybrat, anebo že by měli vědět, co do sebe dostávají a na základě toho se rozhodnout, jestli skutečně tu vakcínu chtějí. Tady ten strach nám vybudoval takovou atmosféru, že jako máme, kdo dřív bude naočkovaný, tak vyhraje. A vlastně se nad tou kvalitou nikdo nezamýšlí, krom toho, že samozřejmě žádné studie stran třeba té dlouhodobé imunity neexistují, nebo i ty krátkodobí. Prostě nikdo vám neřekne, jak dlouho budete schopni odolávat po očkování. Tyhle ty studie tady nejsou rozebrané ani ty jednotlivé vakcíny. Jasně, ale když se někdo nechá naočkovat, aby měl vidět, že to má i nějaká rizika a to si myslím, že se tady vůbec nezmiňuje. Když dáte, co obsahuje Pfizer, vakcína, na internet, tak vás mažou. Jo? Ale říkám tady možná v té naší, to, že jsme tam malá, že se na nás moc nedostává možná výhoda, že ti lidi nebudou naočkovaní, proto mi se přijde na to, co to znamená. Tady, ale mně co připadá nejhorší, že vlastně premiér podepsal Evropské komisi, že na ně předává pravomoc pro výběr, takže lidi, kteří s odpuštěním nevedli ani trafiku, dělali biznis a dělali ho tak, že vlastně všichni ostatní mají vakcíny, jenom my ne. AstraZeneca, že ti dostali, myslím, 300 milionů euro jako dopředu, a teď jim AstraZeneca řekla, že
nebude schopna plnit dodávky. Takže jedna hloupost za druhou, jo. A to mě jako mrzí, že my vlastně máme naše představitele, kteří nejsou schopni pro ty své občany zajistit třeba alternativu. Uh-huh. Jo, kdyby řekl třeba ministr zdravotnictví, tak nám EU nedovolí, nedodala, no tak vezmeme třeba od těch Rusů, že jo, uh-huh. Vezmeme, jo, ať teda lidi mají, ať, když někdo bude chtít si ničit zdraví, ať si ho ničí, že jo. Určitě. Takže to je taky na tom špatné. Určitě, no. Určitě, ale víte, co to je, jako otázka je, co je cílem tady toho všeho. A sám víte, že nejde jenom o to vlastní očkování, ale jde i o takové ty představy, že když někdo naočkovaný nebude, tak třeba mu bude zapovězeno někam chodit, cestovat. A to už není jenom na našem premiérovi, tohle to už bude jako celosvětová věc a je možný, že i tohle je cílem, aby se necestovalo, nevím, jo, tohle já se trošku bojím, aby to nedostoupilo něčeho, co je opravdu ten Orwellův svět v praxi, no. Řekl bych zaplať pambu za národy, které jsou případně temperamentnější a nenechají si všechno líbit, že teď Italové vlastně 50 tisíc restaurací se otevřelo, mm-hmm. Lidi šli. Jo. Proti v Polsku 20 tisíc, jo. V Polsku, že teď v Rakousku obrovské protesty, přidali se policisté, pochodovali s lidma jako proti tady té koronadiktatuře, takže doufujeme, že teda jako i v Německu teda už taky, že lidi si to nenechají líbit, jo. Bylo by to strašně dobře, no. No, určitě. No. Nebo minimálně i nějaká ta diskuze, protože si myslím, že ten stát nic takového nedělá, že určitě se podcenila i ta komunikace s lidmi a že si myslím, že nejsme malé děti, aby s námi jednali tím způsobem, no, že to opravdu se nepovedlo. A v podstatě stačí i zapojit selský rozum na některé věci. Přeci byly tady virová onemocnění, ať už AIDS třeba, mm-hmm. Že, desítky let. A nebyli schopni vyvinout vakcínu, ač třeba spousta významných osobností, že zemřela v důsledku toho. A teď najednou během půl roku jsou schopni vyvinout vakcíny tím zázračně. To je taky problém, že oni se vlastně dneska testují v počítačích, mm-hmm. Že tam vlastně téměř vypouštějí jako zvířata. To testování vlastně z počítačů přichází na lidi. A co si byly předtím vakcíny, co se vyvíjely na SARS a MERS, tak se zkoušeli na zvířatech a zvířata umírala, že tam se to vůbec nepovedlo. A oni hned přejdou na člověka, jo. Člověk tomu nerozumí. Jako je fakt, že veškeré ty vakcíny, jako ten vývoj trvá delší dobu, že tady se přeskočilo určitě řada věcí, když vám samozřejmě řada těch imunologů bude říkat, jak vlastně už ten princip se delší dobu zkouší, jo, jak se jedná o tu mediátorovou RNA, tak přes vektory třeba oslabené adenoviry, tak to už je samozřejmě delší dobu, ale o to víc teda si myslím, že minimálně z mého pohledu je ta adenovirová bezpečnější, jo, to znamená AstraZeneca třeba. Ale samozřejmě, jako já sama budu vyčkávat taky, až co, jaké budou vůbec nějaké zpětné vazby a je spíše smutné, že vlastně to posloužíme jako pokusní vlastně králíci my všichni, kteří se necháme očkovat. No. No, a taky je dost, když člověk zapojí tu logiku, ta posloupnost těch opatření, vlastně nejdřív koronavirus a pak se zesilovaly opatření. Hmm. Jak byli lidi už přestali být strach, tak řekli, budou plné mražáky a tohle a na letné postavíme a bude hrůza, že teď přišli s těma krematoriama, nestačí, že v podstatě byly to lži, jo, ale stupňovalo se působení na lidi, aby měli strach, že aby opravdu pak si řekli, tak já se nechám očkovat, že jo? Určitě to, ale další věc je ten strach, jako přesně ubíjí toho ducha. Takže to je další, že vlastně jsme oslabovaní i tím strachem, tím dlouhodobým strachem a stresem. No, když vlastně jste jako začal mluvit, já myslím, že jste asi myslel Letňany, ale každopádně je to smutný, i kolik se peněz prohýřilo tam na té nemocnici a vlastně ani nevím, kde jsou ti američtí lékaři, kam nám utekli, nebo... A na druhou stranu nikdo nemůže přeci stavět nemocnici a musel vědět, že nemá zdravotní personál, který by to obsluhoval. No a navíc od osvícených ředitelů nemocnic, několika, kteří jsou ochotní mluvit, tak říkají, máme volno, nemáme předspáno, kapacity jsou, že jo. Takže říkám, je to celé opravdu velmi podivné.
A co mi teda přijde vlastně nejhorší, že vlastně byly tady ty léky, byl tady ten isoprinosin a případně další varianty. A díky tomu, že se nenakoupilo, neobjednalo, nám tady umřeli tisíce lidí. Zbytečně. Jo? Víme, že tady lékaři z Prahy jezdí do Bratislavy nakupovat, jo? Aby mohli léčit. Lidi to zhání pod rukou, to je jak za bývalého režimu, že se zhání recepty pod rukou, máš recept, sežen, jo. Lidi jezdí do Polska nakupovat gripozin, nebo když se jmenuje jinak, ale je to tak, že jo. Čili všechno tohle to se ví a přitom ten ministr zdravotnictví neřekne tak dobře, SÚKL zaregistrovat, že jo. Protože on je schválený, čili ví se, že je neškodný, že neublížuje tady desítky let, sice pože se něco jiného, ale proč to teda neschválit i na tohle, že? To je jedno razítko. Určitě, no. Tak isoprinosin je tady opravdu dlouho, jo. Je to imunomodulans, které se používá přesně v imunologii, jako, já nevím, i vlastně, když máte dlouhodobě třeba herpes, tak se používá dlouhodobě jako profilaxi. Takže v imunologii se používá dlouho a na různé diagnózy. To je jako určitě, je to zvláštní tohleto. No. Minimálně samozřejmě musel mít nějakou velkou účinnost, já ani nevím, vlastně od pana profesora Berna už si nepamatuju, jak moc to v té studii měl, ale i to, že by to zabránilo nějaké jakoby, manifestaci u někoho, tak by to bylo určitě fajn. Na 30% snížil mortalitu v těch pečovatelských domech u lidí nad 85 let. No. Ale no, tohle to je právě to, co si myslím, že to už ani nedočekáme. No. No. Ale říkám, to je problém, že vlastně byli skuteční imunologové, lidi, kteří měli povědomí a byli odborníci přes tady ty infekce a ti byli odstaveni a určitě. Přišli lidi, kteří jako odpočím dělali všechno možné, jenom ne se starali o zdraví lidí. Určitě, ale je to tak, že ty lékaři jsou, víte co, ono, ta medicína jako taková je v podstatě takový vojenský režim, kdy vlastně od těch pěšáků až po ty vyšší místa, tak jsou nastavené nějaké postupy, které fungují, jsou prověřené buď časem nebo právě nějakými studiemi. A je fakt, že řada lékařů jako vlastně není zvyklá zpochybňovat nějaká rozhodnutí nebo nějaké přesně články, znalosti a tak. Myslím si, že i vlastně za toho minulého režimu je to podobné jak s tou historií, že myslím, že relativně jako komunistům šlo o zdravého dělníka. Ale já sama musím říct, že já nevím, jako v současné době, jestli jde nadnárodním firmám a těm velkým monopolům o zdraví člověka. Já si myslím, že někdy ani ne, že jde o to, abychom byli schopni pořád nakupovat různé produkty, takže ani vlastně zdraví být nemáme. Takže to je i ten velký rozdíl, ale abych se vrátila k těm lékařům. Takže já vlastně bych asi ani nechtěla nějak jako hanit. Já si myslím, že řada lékařů jakoby akorát nepřemýšlí nějak víc, ale že jenom přijímá ty informace a je ten pěšák, je jakoby ten vykonavatel něčeho, co si myslí, že je pro jeho pacienta nebo pacienty dobré. Takže tam si nemyslím, že tam jako jsou vedeni nějakým zlým úmyslem nebo nějakýma i penězma. To si myslím, že fakt ne, že ta Hippokratova přísaha ve většině určitě funguje. Ale je potřeba, aby fakt přemýšleli víc a myslím si, že lékaři, kteří vystoupili už od začátku té koronavirové krize a byli vidět jo, od pana profesora Pirka, profesora Žaloudíka, já vlastně jsem byla taky potom vlastně oslovena i panem profesorem Žaloudíkem, tak ale všichni dostali nějakým způsobem jako do čumáku. Jo, že ono to vydržíte pár článků napsat, někde vystoupit, ale když vám potom chodí prostě ošklivé e-maily, jo, dopisy, tak řeknete si, ježmarja, tak já se už snažím 2 měsíce a nikdo mě neposlouchá. Vlastně pan profesor Beran je taky toho důkazem. Nicméně iniciativa třeba pana profesora Žaloudíka byla, měla se na podzim konat celodenní konference v Senátu České republiky, ale vlastně to bylo už teď 3x odloženo. Nejdřív to mělo být v říjnu, pak to mělo být v prosinci a teď z 1. března to bylo přeloženo na 17. května. Ale přesně, pan profesor Žaldík tam soustředil lékaře z různých oborů, aby přesně řekli, co si o tom myslí, co ten jejich obor, jakým způsobem ho to postihlo a co by vzkázali jako medikům, jak COVID ovlivňuje vlastně jejich medicínu, kterou dělají. Ale jsem této 3/4 roku a vlastně žádný výstup z toho není. Vlastně tím, že se nemůžeme setkávat, tak se žádná konference konat nebude. A myslím si, že pan profesor Žaloudík už taky prostě té energie se vybil tolik, že si řekne, že mám já to vlastně zapotřebí.
I když si myslím, že jo, že on je takový jako tvrdý hráč, ale samozřejmě ty lékaři, si vemte, i někteří ty ředitelé nemocnic fakultních vystoupili a taky se to obrátilo proti ním. Jo. Je to, myslím si, že musíme brát i tohoto, že je škoda, že nejsme synchronizovaní. Že vždycky jako v nějaký čas někdo vystoupil, ale ono by bylo potřeba to skoncentrovat do jednoho okamžiku a na jedno místo. Tak to asi musíme ještě počkat chvilku. No. Jediný vlastně, kdo dostal prostor, byl profesor Beran v parlamentu. Že ho tam, myslím, SPD přivedli a mohl promluvit a bylo to opravdu fundované, odborné zhodnocení situace. Nebylo to jednostranné, bylo to opravdu objektivní, jo, což člověka potěšilo. Že? A myslím si, že u lékařů, to určitě znáte od sebe, je základ důvěra pacienta v lékaře. Že? Při léčení ta důvěra, ta psychika hraje velkou roli. A myslím si, že třeba to, že byl jmenovaný profesor Prymula, tak u mnohých lidí, kteří chodí na internet a tak, tak ví o jeho působení v Hradci Králové, tak všichni si řekli, ajaj, to bude zase nějaká asi malá domů, jo, to dcera zase bude mít firmu. A, jo. Takže už tam vznikla nedůvěra, čili jmenovat člověka v takovéhle vážné situaci, na takovéhle místo, tím už já zpochybuju tu činnost, pochybnuju, že jo. Že si myslím, že to byla chyba, že tam lidi začali mnozí ztrácet důvěru v ta opatření vlády tím pádem. Určitě máte pravdu. Na druhou stranu bylo potřeba vybrat také někoho, kdo je schopný vlastně mít na miskách vah nejenom ten zdravotní problém, ale přesně i ty následky, které jakoby to ignorování toho zbytku může přinést. A mít někoho, kdo se nebude bát to prosadit. Prostě opravdu jako někoho s tím zdravým selským rozumem. Kdo vám řekne, nemůžeme prostě úplně zastavit stát, protože za půl roku musíme z něčeho žít. Naše děti se musí vzdělávat, aby jednou nás mohli léčit přesně ty děti, jo, až my budeme staří. Jo, těch věcí je mraky. A myslím si, že o tom docela mluví hezky pan prezident Klaus, nebo vůbec Institut Václava Klause, který se o to snaží, napsal dvě knížky o karanténě. Já jsem si teda teď přečetla tu karanténu 2.0. A musím říct, že jako jsem za to vděčná, že jako každý hlas, který je vlastně tím hlasem rozumu, je fajn. Zrovna tak i ten Dan Landa, že snaží se hodně, akorát je potřeba, aby jsme se vlastně dali všichni v jeden okamžik jako dohromady. No. Že pořád jsme takový jako na okraji, takový jako satelitní iniciativy. No. To mě mrzí jenom. Je taky vlastně, jsou tady teď statistikové, začaly se bouřit, že ta vláda ty čísla neinterpretuje dobře. Ale v podstatě, když opravdu vezme člověk ty čísla, která jsou k dispozici, tak žádná výrazná úmrtnost není. Jo? Naopak proti některým letům je úmrtnost menší. A i Světová zdravotnická organizace konstatovala, že to je viróza, že to je chřipka teda. A já, jako lidi zapomněli na chřipky. Jo? Já jsem měl, já nevím, když mi byla kolem 35, jsem měl chřipku, že jsem 3 dny byl pomalu v bezvědomí, jo. 3 týdny jsem doma ležel jako Lazar, čili bych řekl minimálně stejně těžký průběh, jak co mají lidi s tím covidem. Čili byly tady chřipky, které byly opravdu těžké. Já neříkám, že covid má lehký průběh, u někoho může mít lehčí, u někoho opravdu to je těžké, to zase záleží individuálně na člověku, nepodceňujeme to. Nicméně pořád je to chřipka, jo. Ty chřipky, které tu byly třeba 2017, že byla obrovská epidemie, byla daleko vyšší úmrtnost, jak je dneska s covidem, že jo. A to si lidem neříká, jo. Prostě, kdyby lidem řekli jako na začátku pravdu, řekli, je to takhle, je tady covid, můžeme vás tady léčit, jsou tu léky, tak by kromě jiného, že se tady na desítky let neponičila psychika mladých dětí, tak nevznikl dluh, který budeme splácet třeba 100 let, pokud ho vůbec budeme schopni splatit. Přesně tak, no, to určitě máte pravdu. To nikdo lidem neříká, že tohle všecko je na dluh. No, no, že peníze nerostou na stromech, no, no, určitě. Ale otázka je, jako jestli opravdu je to jenom jako na nás, anebo jestli máme vůbec nějaký manevrovací prostor, jestli skutečně to není řízeno tak, že opravdu toho za stolik my, jako Česká republika, dělat nemůžeme. To já nejsem schopna zhodnotit, abych pravdu řekla. No, viděl jsem rozhovor s ministrem Havlíčkem a za sebou měl knížky, jedna z nich byla o tom resetu, o té budoucí společnosti, kde opravdu budeme sedět doma, bude nejen home office, ale bude i homework. Jo? A auta na elektřinu, budou nám odvážet zboží a výrobu.
tak možná už tímhle směrem to směřuji, já těžko říct, těžko soudit. Jo, ale vždycky je tam hodně neznámých a já pořád doufám, že nás ten Bůh v tom nechá, že prostě když někdo může mít nějaký plány s námi, takže nakonec to dopadne dobře. No, to je to, co mě ještě jako drží. Plně vám dávám za pravdu, že je to dost těžká zkouška pro nejen pro lidstvo, ale pro každého člověka. Jo. Někdy opravdu mám pocit, že vlastně je to téměř modelově stejné. Když jsem byl na Gimplu, že jo, tak všichni museli do SSM, bylo body na vysokou, bez toho nebylo, že jo. Tak v podstatě jsme byli dva na škole, co jsme nevstoupili. Jo, ale měl jsem ten pocit svobody a dneska ten samý pocit, když tu roušku nenosím, jo. A když jsem třeba, myslím, ten covid i prodělal nějakým způsobem, ale prostě jsem svobodný, jo? Určitě. A ten pocit je nezaplacení, jo? Jo, určitě, takže jsme tady takový poňoukávači ke svobodě. Určitě ano, já si to myslím zrovna tak, ale myslím si, že člověk tím opravdu ani nic jako neriskuje. Nebo respektive další věc, můžeme, i ten stát by měl říct, když se někdo cítí ohrožen, tak ať si nosí roušku, ale vlastně i ta stádovitost toho všeho je podle mě špatná. Určitě na druhou stranu pořád chci zdůraznit, že určitě nejsme popírači covidu jako takového. Ano. Určitě víte, co je řada lidí, kteří skutečně zemřeli na obou stranu pneumonii, která byla způsobena koronavirem, je to tak. Na druhou stranu vždycky v té anamnéze najdete nějaké onkologické onemocnění, někdy ten organismus skutečně byl už tak oslaben, že na boj s něčím dalším už neměl sílu. Já třeba musím říct ze své praxe, vím, že zároveň se tam schovává prostě řada věcí, které do těch čísel nepatří. Vím, že se tam dostal člověk ze zanedbané náhlé příhody břišní v jedné středočeské nemocnici a jenom protože nebyl pitvaný, tak se to hodilo, jakože příčina úmrtí je covid. Měla jsem pacientku, která je 90 let a tvrdila, jak zemřel na podzim její syn, kterému bylo 65, a že byl po operaci právě kyčelního kloubu. Ale pak z ní vyšlo, že zemřel na emboli jako následek po operační, vlastně ho k rehabilitaci odvezli a on zemřel na emboli. Ale taky, protože byl zároveň pozitivní na covid, tak ona tvrdí, že zemřel na covid. Přitom to není pravda. A v těchto číslech právě to se mi líbilo vystoupení pana ministra Blatného, že byl schopný poprvé říct, že by se měla ta čísla očistit. Že skutečně mezi těmi prostě 15 tisíc úmrtí prostě jsou lidi, kteří tam nepatří, nebo ta úmrtí, která tam nepatří a zbytečně to přispívá přesně tady k tomu vytváření strachu v médiích. No. Na druhou stranu prostě ty lidi samozřejmě zemřeli, jako určitě to tak je. Na druhou stranu před rokem se nikdy žádné viry netestovaly. Vždycky na zimě, před jaří umíralo hodně lidí v domovech důchodců. A vlastně buď se řeklo, že umřel vyčerpáním, na stáří nebo na virózu, ale vlastně nikdo by vám před rokem netestoval někoho PCR metodou za 1650 korun. Prostě žádná pojišťovna by to neudělala, vrátili by vám to k proplacení. A tady se prostě teď jako testuje o 106. A máme jenom jeden jediný virus. Zároveň máte nějakých základních 16 respiračních jakoby virů nebo agens, který vám jako způsobují nejčastější onemocnění. A ty se nevyšetřují, neexistují, existuje jenom covid. To jsou desítky miliard měsíčně jenom na testování, které zbytečné, protože ujdete stejně půl kilometru a můžete to chytit. Přesně tak, nemá to význam. Nemá to význam. Nemá význam testovat zdravé lidi. Ale když si taky vezmete, to mě taky potěšil ministr, že to budou redukovat ta čísla, ale na druhou stranu, když si vezmete, kolik má nemocnice za pacienta s covidem, že to je jenom 650 tisíc týdně. A když máte pacienta s rakovinou, tak je to myslím 140. No tak být ředitelem nemocnice, tak mi tam přijde někdo se zlomenou nohou, tak je covidák. Určitě, no. A tady to, musím říct, že tady do toho spoření nemocnic, které já ta přesná čísla nemám. To bych tady vám nemůžu nějak jako to, nevím přesně, jak to je. Jaké máte plány, teda kromě rekonstrukce? No, chodí do práce, léčit své pacienty, ale ta rekonstrukce je samozřejmě velkou součástí jako toho, co dělám. Je to veškerý můj volný čas, takže letos budu pokračovat a myslím, že mě můžou přijet vlastenci zkontrolovat toho 21. srpna. Jo. A co třeba do politiky kandidovat? Ne, to určitě ne. Ne? Nechcete? Nechci.
To je možná taky dobře, protože pak všichni ví, že to děláte z přesvědčení. A ne proto, abyste dělala kariéru, že? Ne, to rozhodně ne, no, to ne. A já si myslím, že ty doktoři v politice se nějak jako zrovna, když to vezmu jako historicky třeba těch posledních 30 let, tak myslím, že to nebylo vždycky dobře. Ne. Že se každý má držet svého kopyta. To je právě to, že mě to vždycky mrzí, si říkám, proč si na tu medicínu šel. Jednak to stalo hodně peněz. Určitě. Tebe, státu, rodičů. A teď jdeš dělat politiku a ještě blbě, že jo? Určitě. A trochu to platí možná ještě, když teda bych byla taková jako jedovatá, tak si myslím, že to zrovna tak trošku platí i o těch epidemiolozích, jo? Že ono, když jdete studovat medicínu a vlastně většina lidí jde studovat, protože chce pomáhat lidem, nebo aspoň si to tak nějak myslím, když si vzpomínám na své spolužáky. A tím pádem jako bych toužíte být jako v kontaktu s lidmi, nějakým způsobem jim pomoct, ale jako epidemiolog je opravdu jako statistik s číslama, ten se jako ten člověka vlastně nevidí celý svůj jako odborný život. A tudíž chci říct, že i konkurence mezi epidemiology je jako nízká, protože opravdu ty doktoři to dělat vlastně jako nechtějí. A proto to víc mě vadí, že jsme teďko řízený i řada lidí, že já jsem prostě v podstatě taky ten pěšák, nebo prostě člověk, který na medicínu šel a přesně chtěl pomáhat lidem, takže já jsem ráda tam, kde jsem. Ale samozřejmě je řada lékařů, kteří dosáhli jako maxima ve svých oborech a myslím si, že je pro ně jako naprosto smutný, když se pak musí nechat řídit prostě nějakým prostě epidemiologem, šachistou, tak to mi přijde fakt hrozný. Je. A myslím, že to takhle hlavně nikdo jako veřejně neřekl, že lékaři se vlastně na tyhle ty obory, ty neklinické, které se samozřejmě některý jako důležitý jsou, a ta epidemiologie je speciálně taková, že extrémně jako vlastně není důležitá, nebo jako je tak jako na okraji, je to, tak mě vadí to, co se děje teď, že musíme poslouchat takového plukovníka, no to je špatný. Navíc vlastně dělal úřednickou práci jako ředitel. Ona to je úřednická práce právě, no. Jako poslední takovou kacířskou otázku, kolik myslíte, že lékařů se nechá očkovat? No já budu optimista a budu si myslet, že to bude 50 na 50. Že 50 na 50. A Pfizerem nebo? No to si myslím, že doufám, že ne, ale na druhou stranu už mám řadu kolegů, kteří se tím Pfizerem nechali naočkovat, že prostě do toho šli. Tak nevím, a hlavně tady je ta vidina toho, že bychom měli někdy v blízké době něco jiného, tak úplně není, že jo? No ale když si vezmu třeba loni, byla epidemie spály na severu Čech, tak minister nařídil povinné očkování a nikdo se neočkoval na hexavakcínu, tak se speciál dovezla monovakcína z Velké Británie a myslím, že se nechalo naočkovat jenom 6 lékařů. Takže ta nedůvěra. Jenomže k tomu nemáte tu mediální kampaň. No. Takže to myslím, že bohužel hraje velkou roli tady v tom všem. No. Tak já vám děkuji nejen za dnešní povídání, ale taky za vaši činnost v Příčovech. Jste moc hodný, děkuji. No, a přeji vám hodně, ať se vám daří ve všem, co děláte. A myslím si, že nemusím vám přát, aby vás měli lidi rádi, protože vás určitě rádi mají i nejen lidi, ale i pacienti. Děkuji moc, Káďa, děkuji za pozvání a přeju všem lidem, kteří se na vás dívají a poslouchají, aby začali přemýšlet. Děkuji.